Čau. Tak co, připraveni na dnešní povídání o videu? Tak si udějte kafe nebo čaj a jdeme na to. Co to vlastně video je? Jednoduše řečeno, je video série snímků promítaná za sebou. To, kolik těch snímků bude za vteřinu, nám udává takzvaná snímková frekvence, neboli FPS. Aby to nebylo tak jednoduchý, určitě u sebe v foťáku najdete nastavení dvou videosystémů, z kterých si můžete vybrat a v kterých natáčet. Jeden je PAL a druhý je NTSC. PAL je určený primárně pro Evropu a nabídne vám snímkové frekvence 25, 50 a 100 snímků za vteřinu. Naopak NTSC je primárně určen pro Severní Ameriku a nabídne vám snímkovou frekvenci 24, 30, 60 a 120 snímků za vteřinu. A proč máme tyhle dva videosystémy? Je to založeno na základě toho, na jaké frekvenci pracují ostatní elektrospotřebiče v dané oblasti, jako například světla. To znamená, dobrou volbou systému můžeme zamezit tomu, že nám ve výsledném videu bude světlo blikat. Samozřejmě to není podmínkou. Já jsem nebýval dobrým studentem zeměpisu, ale moc dobře vím, že jsem obyvatel Evropy, ale stejně natáčím v NTSC. Proč? Kvůli 24 snímkům za vteřinu. Tahle snímková frekvence dodá videu takový filmový look, který známe dobře ze všech filmů v kinech. Snímková frekvence nám taky ovlivní to, jaký čas u závěrky zvolíme pro video. Existuje takové pravidlo, které se nazývá 180 degree rule, neboli pravidlo 180 stupňů, které, když dodržíme, budeme mít ve výsledném videu přirozeně rozmazaný pohyb věcí pro lidské oko. Detaily ohledně tohoto pravidla si můžete najít na internetu. Jednoduše řečeno, to znamená to, pokud budu mít 24 snímků za vteřinu, tak čas u závěrky bude 1/2 tohoto čísla, to znamená 1/48. Bohužel ve foťáku tohleto nastavení nemám, takže nejbližší číslo je pro mě 1/50. A tak dále. Pokud budu natáčet v 60 snímcích za vteřinu, zvolím čas u závěrky, nebo bych měl zvolit 1/120, zase nejbližší pro mě je 1/125 a takhle to postupuje dál. Pokud tohle pravidlo dodržíme, výsledný video a vlastně pohyb v tom videu bude přirozený pro lidský oko, ty pohybující se předměty, například teď moje ruce, nebudou rozmazaný a nebudou ani moc ostrý, to znamená, to lidský oko pro něj to bude přirozený pohyb, tak jak ho vnímá normálně. Samozřejmě pravidla jsou od toho, aby se porušovaly. To znamená, pokud ten čas u závěrky snížíme, získáme takový dreamy look. Všechno v tom videu bude trošku rozmazaný, zpomalený. Sami vidíte, že ty moje ruce jsou hodně mázlí, když se pohybujou. Dá se to využít nějakým kreativním účelům, když byste chtěli natočit nějaký sen nebo člověka na drogách. Dá se to využít tímhle tím způsobem. Naopak, pokud ten čas u závěrky zrychlíme, výsledné video bude takové ostřejší, razantnější. Může se to využít třeba, když budete natáčet nějakou bojovou scénu, když někdo boxuje. Sami vidíte, když udělám takhle, a to nejsem žádný boxer, ale prostě je to takový intenzivní look toho videa. Dá se to zase využít nějakým tím kreativním způsobem, pokud chcete potrhnout třeba nějakou bojovou scénu nebo něco takového, zintenzivnit ten zážitek toho videa. Tak, to nejtěžší máme za sebou, nastavení snímkové frekvence a času u závěrky. Zbývá nám clona a ISO. To už funguje hodně podobně jako ve fotografii. Samozřejmě clonu můžeme využít k tomu, abychom vypíchli daný předmět ve videu od pozadí, pokud chceme zdůraznit, upoutat pozornost diváka právě na daný předmět nebo postavu. Dejme tomu, že bych teď chtěl mluvit o tomhle setovém objektivu, tak když bych si tam dal nižší clonu, tím pádem získám menší hloubku ostrosti a vypíchnu ten objektiv od těch věcí v pozadí. Naopak, když si přicloním, budou všechny ty věci ostrý a ten objektiv z toho tolik nevyjede, neupoutá tak vaši pozornost a ta vaše pozornost se bude rozdělovat mezi všechny ty věci, které jsou na tom stole. Takže clonu můžeme využít k tomu, abychom oko diváka připoutali na daný objekt nebo na danou osobu v záběru a funguje to velice dobře. No a poslední nám zbývá ISO, tam už není moc co řešit, funguje to úplně stejně jako ve fotografii, to znamená, dle světelných podmínek my si nastavíme ISO
stejně jako ve fotografii ideální je natáčet na co nejmenší ISO, samozřejmě pokud jsou horší světelné podmínky, tak tím ISO vyjedeme nahoru, trošku si tím pomůžeme. Vzniká tam stejný šum jako u fotografii, u videa se to trošku hůř odstraňuje, takže se snažit natáčet na co nejmenší ISO, abychom to video měli ve výsledku co nejčistší. Tak, malé shrnutí dneška. Nejprve zvolíme snímkovou frekvenci, které budeme natáčet, podle toho nastavíme čas u závěrky. Vzhledem k tomu, jak chceme, aby naše výsledné video vypadalo, jestli chceme vypíchnout nějaký předmět z toho, nebo jestli chceme mít ostrý víc věcí, si nastavíme clonu a podle toho, jaký máme světelné podmínky, to nastavíme ISO a můžeme směle natáčet. A jelikož jsou ty pravidla u videa takhle daný, můžou se vám stát dvě věci. První je, budete natáčet za slunečného dne, nastavíte si snímkovou frekvenci, čas u závěrky, budete chtít natáčet v nízké cloně, abyste si vypíchli člověka nebo objekt z pozadí, nastavíte nejnižší ISO a stejně budete mít přepál a všechno bude bílý. Kvůli tomu se potom používá tahle věc, to je ND filter, já mám tady variabilní, jsou to vlastně takový sluneční brýle pro váš foťák, kdy omezujete, kolik světla vstupuje k vám do objektivu, potom následně na čip. Dá se s tím takhle kroutit a vlastně tím nastavujete, kolik tam toho světla jde a přisloníte si ještě před tím objektivem a nepustíte tam tolik světla. Druhá věc je, budete natáčet, dejme tomu třeba na svatbě, večer, první tanec, bude to jenom přisvětlený, lehce ta místnost, vy zase všechno si nastavíte vyšší ISO, kam potom už vejš nechcete jít a stejně to bude tmavý, tak potom přicházejí na řadu světla, když si budete muset přisvítit, jinak to bohužel neuděláte, samozřejmě asi ne tohle malý, to tady mám na přisvětlování svých videí a tak, ale bez světla potom bohužel nenatočíte nic. Takže to jsou takové dvě situace, kde si budete muset trošku dopomoct nějakýma dalšíma věcma, abyste dodrželi tyhle ty pravidla, které jsme si teďka řekli. Tak, to je pro dnešek všechno. Já vím, že těch informací je spousta nových nastavení foťáků, ale jak se říká, učený z nebe nespad a věřím, že to je všechno jenom od cviku a po pár videích to člověku přejde do krve a už to bude nastavovat automaticky, bude vědět, kdy co jak použít. Já doufám, že vám to aspoň trošku do začátku pomůže a doufám, že se budete těšit na další video. Já určitě. Znáte to. Mějte se krásně a čau.